Před poslední květovou neděli jste mohli při návštěvě Lednického zámku zažít výjimečný koncert Hradní stráže a Policie České republiky. Ten se letos konal u příležitosti oslav 800letého výročí první písemné zmínky o Lednici. Proto se na čestném nádvoří sešlo spousty významných osobností. Představena byla i kniha o obci Lednice, kterou napsala a zdokumentovala paní Lada Rakovská. Dneska zde proběhl koncert Hradní stráže. Hradní stráž je nádherné těleso doprovázeno vynikajícími zpěváky a dneska v podstatě vystupovali v Lednici po desátém. Po tom covidovém období, kdy dva ročníky neproběhly, tak jsme se opravdu už těšili na dnešní koncert, ale navíc jsme také té možnosti využili, protože rok 2022 je také rokem 800 let od prvního zápisu, první zmínky o Lednici jako takové. Takže tentokrát to byla nejen krásná hudba, ale také trochu oslavy. Pochopitelně 800 let je příležitost oslavit vždycky po hodně dlouhé době a ne každé generaci se to vlastně podaří, tak jsme se chtěli tohoto výročí co nejlépe zhostit. Toto je takové veřejné připomenutí, jiná všechny kulturní akce letos probíhají teda v rámci připomenutí 800 let, ale vydali jsme také takovou krásnou knížečku, jmenuje se Povídkám o Lednici a my jsme dlouho přemýšleli, jestli si takové výročí nezaslouží nějakou větší honosnější knihu, no honosnější, ona je krásná i tak a jak se říká, ne v té velikosti je ukryto všechno, co má být, takže ty povídky určitě splnily svůj účel a moc dobře, zdá se mi, že moc dobře se hodí právě k takovému výročí. Koncert Hradní stráže zde na čestném nádvoří, co to pro vás jako kastelánku znamená? Je to úžasné zpestření pro návštěvníky zámku i pro nás na zámku a je to vlastně už tradiční akce, která se tady koná vlastně, jak už bylo řečeno, po desáté a myslím si, že má velký ohlas na veřejnosti. Jsou nějaké komplikace při organizování nebo je to náročné? Není to pro nás náročné, protože se na organizaci podílí i obec Lednice, takže to zvládáme všechno a už to máme za ta leta nacvičeno. Užila jste si sama koncert, jak se vám líbil? Ty koncerty jsou vždycky mimořádné, vždycky jsou něčím nové a je obdivuhodné, jak široký repertoár je hudba schopna předvést. Programem provázela dvojice Lucie Kašníková a ředitel krajského ředitelství policie Jihomoravského kraje Leoš Tržil, díky kterému hudba Hradní stráže vystupuje v Lednici již po desáté. Letos se na pódiu vystřídali tři pěvecké hvězdy. Gabriela Urbánková, Tomáš Savka a František Zahradníček, solista opery Národního divadla v Praze. Celé hudební těleso měl pevně pod taktovkou šéf-dirigent plukovník Václav Blahunek. Koncert Hradní stráže a Policie České republiky, pokolikáte jste v Lednici? Já osobně po druhé a kapela je tady po desáté. Se skupení celého tohoto orchestru máte vy na starosti. Kdo má na starosti skladbu celého koncertu? Vždy, každý ten dirigent si postaví sám svůj program na každý koncert zvlášť. Jaké téma bylo letos? Letos to byla česká hudba v takovém průřezu od českých klasiků přes jubilanta Julia Fučíka, což je skladatel Žák Antonína Dvořáka, který se narodil přes 150 lety. A potom jsme zakončili českým populárem, českými muzikálovými písničkami. Jak se vám hrálo tady v takovémto prostředí? Výborně, očekávali jsme v Lednici možná trošku větší zimu, ale Lednice byla pěkně vyhřátá letos. Svým okouzlujícím hlasem a charismatickým projevem vtáhl diváky do děje opery Rusalky operní solista František Zahradníček, který nám prozradil, že na Moravu jezdí často a rád. Je to tady hrozně krásný, znám to tady, ale spíš z pohledu přes dálnici, protože jezdím za kamarádem do Velkých Bílovic, kde vždycky máme takové vinné setkání, takže vždycky tak jako krásně zálibně koukám tady k vám a jsem rád, že to takhle hezky vyšlo, protože jsem tady hrozně dlouho nebyl, tuším, že asi v nějakých školních letech na prohlídce zámku, takže jsem rád, že to takhle hezky vyšlo. A jaká je vaše spolupráce s hudbou Hradní stráže?
Velmi milá a už hrozně dlouhá, protože nevím, jestli to dneska možná zaznělo, nezaznělo a jsem se maličko soustředil na svou práci. Ale já jsem vlastně v tom orchestru začínal a seděl jsem asi na třetí židli jako klarnetista a strávil jsem tam hezkých 9 let, kdy jsem pak už z toho klarnetu přebíhal k mikrofonu na zpívání a pak už jsem to kvůli povinnostem v divadle nestíhal, takže jsme tak jako mile odešli, ale má to krásnou kontinuitu a velmi rád s nimi jezdím, protože je to takový milý relax od divadla, který samozřejmě mám rád, ale je tak intenzivní, že toto je taková pohoda. Bude i příští rok se konat? No tak to pochopitelně záleží hlavně na hudbě Hradní stráže, ale já se domnívám a doufám, že jim Lednice trochu také už přirostla k srdci a že sem i ti hudebníci nejedou z donucení. Jak jste si užil vy koncert? Pro mě je to vždycky nádherný zážitek. Po všech stránkách, ono, my děláme také více koncertů, různých koncertů jsem se zúčastnil, ať už vážné nebo populární hudby a tento koncert je, myslím si, nadstandardní, výjimečný, krásný a možná je v tom i trošku už toho vztahu k tomuto místu, že sem ti hudebníci rádi přijedou a možná o to lépe se jim raje.